Yeah. Yeah. Ideální ráno začíná tak, když máš vypráno a snídani na stole. Podle mě není tomu tak, ale jak se díváš na svoji lásku ve stoje. Díváš se, jak ještě hajá, sleduješ její klidný dech a jak se jí hrudník zvedá, spinká si v postýlce přesně jako princezna. Cítí tvoji lásku, má volnost a není uvězněná. Za tohle je ti určitě vděčná a proto tě má ráda. 100krát si slyšel storku o tom, že předtím měla zmrda. Dopřejí ty klidný chvíle, kdy si může užívat tu pohodu s tebou. Vezmeš ji někam na výlet do přírody s sebou, nebo někam jinam, kde budete sami dva. Není to vždycky pravda, že kam přijdeš musí být hned tma. Ty si jí přinesl do života světlo, blájem se rozplývá a samou láskou jí to smetlo. Ukazují, že v životě jsou i krásný chvíle, ať nemusí myslet na nejhorší, nebo co špatný zase přijde. Pokud si ji vysvobodila, bere tě za svého prince, potom je to všechno hezký a nemusíš počítat jen mince. Zadarmo sice ani kuře nehrabe, tohle pravidlo platí pro každého. Na severe teče řeka Labe, pomoz každému, koho vidíš uvízlého. Slušný člověk se tě zeptá, kolik ho to bude stát. Ty máš svoji hrdost a řekneš, že se může radovat. I tímhle směrem ukazuješ svoji lásce, že máš srdce na pravém místě. Ona už to tudíž dávno chápe a přeje si být tvoje klíště. Ty seš za to samozřejmě strašně moc rád a už nikdy nechceš být její kamarád. Pokud chcete spolu být, zvládnete to oba společně. Smějte se, říkejte si krásné věci, hlavně ať to trvá věčně. Všeho moc škodí, to se prej taky říká. Ten, komu to ale ve skutečnosti vadí, tak v duchu před tebou smeká. Tvojí holku ti taky závidí, čumí jak bacil do lékárny a nechápe, co na tobě vidí. To je přesně to, o čem se tu celou dobu bavíme. Zlo, špína a nenávist, kterou u ostatních vidíme. A to jenom proto, že tobě se daří. Zbytek se utápí v žalu a nebo smaží. Drogy, fet a rock'n'roll, k tomu flaška rumu a seš zase na mol. Tohle není cesta do života společného, proto chyť svoji lásku za ruku, obejmi ji, aby věděla, že jí čeká něco skvělého. A co bude dále, vám řekne život sám. Nemůžu mluvit o něčem, co sám nepoznám. Hezký chvíle vždycky byly i budou, důležitý je neumřít nudou. Důležitý